Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Zatraceně, Tome, já kurva, koupil jsem to. To bolí. Panebože, Paulí! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Mej sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvízt, chápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Vstávej same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tuej kořínek.